Tak vítám všechny příznivce mého YouTube kanálu. Dneska tady mám na návštěvě a na rozhovor Iva. Ivo, to jsme se najednou nějak setkali v Lovětíně a zjistili jsme, že bydlí kousek ode mě. Tak jsme využili tady ten předvánoční čas, že si uděláme takový nějaký rozhovor o tom, co vlastně děláš. Já jsem se tě tam ani neměl šanci nějak zeptat do hloubky. A mě zaujalo teda to, že děláš rodinné konstelace a já jsem byl vždycky takovej ten, spíš to už je starý, to už se rozpadá a většinu lidí to tam ani nepouštělo do toho starého. Tak co ty nám k tomu řekneš, protože mě zaujalo, ty máš trošku jinačí pohled na to a jiný způsob. Já to hneď opravím, že to nejsou rodinné. Toto se volá vlastně buď integračné konstelace, alebo proces životné integrace. To znamená, že to je jakoby už z toho názvu od začátku něco jiného? Jsou to konštelácie jako také, hej, prostě fungují obdobným způsobem tím, jak fungují konštelácie, že prostě nějak se postavíme a přicházejí k nám informace, ale tyto jsou vystavané jinak. Je to jak nějaká novší forma, a i ten Wilfried Nelles, který jako keby s nimi přišel, tak on se tiež učil predtým od Hellingera rodinné konštelácie. Ale toto jsou jiné v tom, tu například nezacházíme do minulých životů, alebo do jiných generací. Dobře, já hned k tomu můžu tak nějak doplnit z moje zkušenosti, ať si to vždycky ty pohledy představíme oba. Z moje zkušenosti je to, že já jsem také nováček tady na tom poli, protože já jsem začal nějakým způsobem se propojovat a říkat svoje zkušenosti, to je maximálně 2,5 roku, ale z moje zkušenosti je to, že tato doba té transformace, a to nazývám opravdu doba intenzivní transformace, ty poslední 2 roky, tak z moje zkušenosti je to, že člověk nemusí tentokrát řešit moc minulý životy. Pokud něco chce na svém rozvoji se posunout nebo nějak se osvobodit z nějakých připoutaností nebo nějakých programů, tak si myslím, že je dobrý dělat to, co jsme přijmuli od narození po teď. Jak se to tam odráží teda? Perfektně. Vlastně tento způsob se věnuje právě tomu času od narození, respektive začíná to tím časem počatí. Čiže obsahuje aj to, keď sme v brúšku a venuje sa ako keby len nášmu životu. A je to ešte urobené tak, že ako keby ten náš život je rozdelený do 7 stupňov vedomia. A je to tak štrukturované, rozdelené, lebo každé to obdobie toho života má svoje špecifikum. Řekni třeba to obdobie od kdy do kdy, jenom tak. No, čiže a jednotka je, keď sme v brúšku. Dvojka je, keď sme deti, trojka je, keď je dospievanie, štvorka je dospelosť, peťka je nejaká zrelšia dospelosť, šestka staroba. A je to tam třeba tá štvorka, je to od do, jakoby, symbolicky? Ako, najlepšie sa je určená tá jednotka, to je od počatia do toho narodenia zhruba, alebo možno rok po narodení, ale tá dospelosť niekedy k nám prichádza neskôr. Že dospievame do 35-ky, ale dá sa povedať, že kľudne od 30 do 50 ako môže byť dospelosť, ale nie je to dané, ako, že musí to byť presne. Pretože byli určité i systémy a bylo to i v magii a v rôznych iných systémech, kde třeba sme prožívali, ja neviem, období, a to bylo jasně daný třeba od 2,40 do 9,40, jo? A tam bylo jasně daný a podle toho se popsalo to období. Rozumím, a kde by jsme nějak vědomě měli být. Toto se viac tu jde o to vědomě, jaké máme, a my můžeme být například tělom 25-ročný, ale stále jsme ještě nějakým způsobem děti alebo ty dospívající v nějaké rebelii, tak ještě stále jsme jako ty dospívající. No a jak ty se k tomu dostal? Priamo k tomuto procesu životnej integrácie vlastne predchádzala tomu cesta, že som... Tvoje osobní nejaká? Áno, že som sa... Alebo prišli ku mne, alebo začal som sa venovať nejakému sebapoznaniu a tam boli aj nejaké rodinné konštelácie a podobne. A raz v Bratislave bol práve tento Wilfried Nelles a bol som... Ako nevedel som o ňom, iba ma to tam nejak ťahalo, bol som u ňoho.
a to bolo myslím v 2011 alebo 2012. A práve on robil, on prechádzal v tom čase z rodinných na tento nový model. Mm-hmm. Takže niektoré robil ako keby klasicky a niektoré už robil pomocou týchto stupňov vedomia. A on sa mi hrozne páčil vtedy. Mm-hmm. Svojím prístupom, svojou filozofiou. A to bol ktorý rok asi? To bolo tých 2011-2012 asi. Aha. A jak to teda, jak se pak to začal dělat, nebo po tom kurzu, nebo jak se to modelovalo, asi ve zkratce, protože... Jasné, to bol nějaký dvojdenný seminár, potom pár rokov jsem o něm nepočul a potom jsem zjistil, že vlastně on chodí každý rok do Prahy, takže já jsem tam každý rok začal chodit a potom v 2018 alebo 2019 jsem zjistil, že môže byť v tom výcvik, tak som sa potešil, prihlásil a len som si musel počkať, lebo tam bola tá korona. Takže môžeme říct, že z této strany seš plne kvalifikovaný, ale teďka by mě zajímalo, jak se to projevovalo, jak si to začal, jak si použil tu tvoji jak kdyby kvalifikaci a co to přineslo pro tebe v tvým rozvoji a jak se ti to rozšířilo, jestli jsi tam přinesl nějaký prvky, nebo já vidím, že se všechno zjednodušuje. Tak ještě dá se na to spýtaj, prosím. No, takže to první bude, že jsi byl plně kvalifikovaný vlastně od něho. Mm-hmm. A teď jsi to začal. Ano. A jak se to projevovalo, že jsi začal? Dělal jsi to přesně jako on? Nebo jsi všímal, dělal jsi to třeba 3 roky jako on, mm-hmm, přesně? A nebo jsi tam vnesl nějaký inovace? Mm-hmm. Perfektné je například to, že ten výcvik neviedol on sám, ale on má ako v okolí Nemecka, v okolitých štátoch svojich kolegov, ktorí s ním rezonujú. A jednotlivé tie bloky viedol buď on, alebo tí jeho kolegovia. Uh-huh. A každý to viedol trochu inak, on im v tom nechával úplnú slobodu. A tým pádom my sme si mohli ako keby nachádzať to, čo je naše. Uh-huh. Takže najprv som ako keby ho kopíroval a potom som videl, že dá sa to robiť aj inak. A ja nemám potrebu ako keby robiť si svoju cestu, len vďaka tomu, jak sa toho účastním, pracujem s tým, tak nachádzam, čo so mnou ako keby rezonuje. A teď přijdem teda k té technické části, jakoby v jednoduchosti to vysvětlit, jak to funguje prakticky. Dobre. Prakticky vlastne je to tak, že sa na Zem postavia číselka od jednotky po sedmičku, dá sa to do kruhu a zástupca alebo môj klient, keby si ty bol môj klient, tak sa chvíľku porozprávame, zistíme, že aká je téma. Mm-hmm. A pokiaľ to vyhodnotím tak, že je vhodné postaviť túto konšteláciu, tak mu poviem, aby si pomaly prešiel na tú štvorku. Ak pokiaľ je ako v tom veku dospelosti. Mm-hmm. A vyberie si... To znamená, ty to ďaláš jedna ku jedné teďka. Jako... Je to jedna ku jednej, ale na seminári, kde je viac ľudí. Uh-huh. Ale ten jeden klient je v jednom čase jeden. Uh-huh. Takže sa postaví, áno? Uh-huh. Takže on sa postaví napríklad na tú štvorku a vyberie si zástupcov za 1, 2, 3 a nechávam sa tú konšteláciu diať. Uh-huh. A když je tam sám, tak jak si vybere tí zástupce na 1, 2, 3? Ako je to v priestore, ako kde je tých ľudí na tom seminári viac. Čiže on požiada... Ale když bys měl samostatne, jak sme sa bavili... Keby to bolo samostatne, tak buď namiesto toho 1, 2, 3 sa dajú kľudne nejaké predmety, alebo si do toho staviam ja. Uh-huh. A zároveň z toho vystupujem a si to porovnávam. No, to potom ukazuje, ani to nepotrebujem tak do detailu vědět. Mě zajímá tá struktura toho, OK, on se dostane třeba, budeme se bavit ten jeden, aby jsme to měli jednodušší, tak on se dostane třeba na tu čtverku a jak to potom funguje dál, jak to pokračuje třeba jako formama, tvé intuice, otázkama, nebo kde je ten jeho systém, co ti přinesl? Mm-hmm. Teraz, on přišel s tou zákazkou a už stojí na té čtverce a povedzme, já se postavím do jednotky, alebo stojí tam někdo jiný, je to v podstatě jedno. A zatiaľ nechávam tých ľudí, aby nejak dosadli a ako keby čakám, ja to tiež len pozorujem, ja to neriadím, čakám, čo sa začne diať. Pýtam sa, ako sa majú, čo sa deje a pokiaľ sa tam k niečomu dostaneme, alebo že niekto je unavený, alebo ho niečo bolí, tak
sa bavím s tým klientom, či mu to niečo pripomína z toho obdobia a ten rozhovor alebo ten proces nejakým spôsobom pokračuje. To znamená, ono to je, ako zase ja to řeknu ze svého pohledu, ono to je tak, že ty vlastne vytvoříš to pole a zprostředkuješ to, aby oni měli nějaký cítili se v nějaké roli nebo v nějaké pozici, oni se tam dosadí a oni vlastně přijdou, ten témat, když je to pole takhle otevřený, ten témat vypadne sám, který on řeší. To téma, pokud je člověk otvorený, tak tam přijde. Uh-huh. Ale já to pole nevytvorím, to pole jako se vytvorí vďaka záměru alebo vďaka tomu, že prostě to sa vytvorí. Ano, tím pádem, prostě, že se sejdete, ano. Ten záměr. Uh-huh. Takže se, a teďka v tom, já to ani neberu nějaké energetické pole nebo něco, okay. Prostě setkají se prostě dva, jeden prostě má určitou úroveň být, řekněme, v klidu, když to řeknu, tím pádem dáváme ten prostor pro to, aby ten, kdo v tom klidu úplně ještě není, mohlo se tam projevit to, co on teď řeší třeba, nebo jeho téma. Uh-huh. Jo? A ty seš ten zase, který dovede bez nějakého toho podmíněnosti nebo neklidu, ty jsi schopen to z toho, z té jiné úrovně vyhodnotit nebo intuitivně jako vedeš. Uh-huh. Jo? Som tam s ním, som schopný tam držet nějakou tu linku tej, ako keby toho, čo o čom jsme se bavili předtím a sledovat tam. Jako keby... A samozřejmě tam vnášíš ty zkušenosti, co máš za x těch různých, protože ty modely se asi trochu opakují některý, co lidi prožívají nebo program jejich, anebo asi... bych to tak nebral. To nevím, či je to takto, ale skôr mi pomáhá nějaká ta vnímavost, alebo empatia možno, alebo postřeh, alebo že se v tom nějak orientujem. A někdy nevím. Mm-hmm. Niekedy sa spýtam a niekedy neviem. Ale inak mi pomáha aj tie skúsenosti, ale možno nejaké to vnímanie. OK, když sa dostaneme do bodu, že nejakého presvedčení programu, ten človek, ktorý za tebou prišiel, proste najednou sa dostane do bodu, on měl nejaký program z detství, třeba nejaký trauma, že ho třeba tatínek zavřel do sklepa a on tam měl strach, příklad. Jo? Jakým spôsobem sa to řeší, akoby tohle trauma? Nebo tohle prožívání, nebo jak to vidíš, jak na to nahlížíš, co to vlastně je a jakým způsobem on se toho zbaví? OK, dobrá otázka. V podstatě aj ako keby ten proces životní integrace nie sú len konštelácie, ona je to filozofia. A filozofia v tom zmysle, že my sa nesnažíme nejak pretvoriť alebo byť niekým iný, ale vlastne už len to, čo máme tým, čo sme, tak sa snažíme to uvidieť a ako keby nachádzať, lebo nevidíme všetko ako naraz. A rovnako to je aj s nejakými situáciami, ktoré sa nám stali. Oni sa stali síce v minulosti, ale v minulosti sa nám stalo veľa vecí. Ale iba niečo sa nás dotýka ako keby ešte stále aj v tej prítomnosti. A to, čo stále sa nás ešte dotýka, tak nás sa to dotýka už teraz. Nie vtedy. Takže ja robím s tým človekom, ako keby, aby on uvidel, čo sa mu dialo vtedy a čo to s ním robí teraz. Nájsť tam to pojítko, ale veľmi dôležité je to, aby sa spojil s tým, že tá situácia napríklad vtedy bola taká, že bola ťažká, že sa bál o svoj život napríklad, alebo že sa hneval na otca. A nech sa plne vystaví tej pravde, ktorá je v tej situácii. A to znamená, nedelá nic? Dá sa to tak povedať, ako nerobí nič v zmysle robenia. On si jenom uviedomuje tú situáciu, nebo i ten pocit, nebo jenom uviedomnení, pretože predtým třeba sme mieli nejaký trauma, program v detství, my sme sa tam zalekli třeba, teďka ten pocit je. My když vlastně ty ho dovedeš do toho bodu, kdy on si vzpomene na, to, na ten pocit, tak ten pocit je teď a tady vlastně, protože neexistuje žádná minulost, budoucnost. Mně stačí dát pozornost tomu, ten pocit je tady plně a když teda on, mu přijde to uvědomění a nebude o toho pocitu nějak utíkat nebo ho někde zatlačovat, tak on ten pocit se vlastně jakoby nemá šanci se zaháčkovat a rozpouští nebo ten program. Tím, že dá plnou pozornost tomu, ako to naozaj je, tak
ako keby tie veci sa začnú viac menej spontánne diať potom. On môže zrazu začať pociťovať smútok, ktorý si neprežil vtedy, ano. Ale už je to vlastne to, že tá vec sa lieči alebo odchádza. Áno, to znamená, my když nic neděláme a neutíkáme nebo si nevytvoříme nějaký, řekněme, únik z toho, tak může přijít třeba pláč, jo? Nebo může přijít, že se může i třepat nebo, jo? A tady ty věci. Že to, my vlastně dáme ten prostor, ať se to projeví a nesnažíme se to někde potlačit nebo to utíct, nebo dělat toho velkého chlapa, že já nebudu plakat. Perfektně, ano. No, jako tyto principy vlastně dneska se velice podobají a vypilovaly se přesně do toho, do této jednoduchosti. Jo? My vlastně tím způsobem, já taky takhle nějak to dělám, že přijde ke mně člověk třeba, nebo jsme na Zoomu a jenom se dotkneme, když se začneme o něčem bavit, jenom se to dotkneme, tak já vím, že když dám prostor, že když nebudu nic dělat, tak on mě přesně řekne to, co vypadne, co je jeho téma. Mm-hmm. A tím pádem já je vlastně taky vedu jenom k tomu, že máš dvě možnosti. Jirka Ledvinka říká plný uvědomění toho, že jsme božství třeba, že nikam nevstupujeme, že nepotřebujeme nic prožívat, že máme vnitřně na výběr, že nemusíme vstupovat, tak to plné uvědomění je, že jsme teď a tady a ta věc se jakoby rozpouští, nebo já jsem tam našel, že to má nějakou spojitost s emocionálním tělem a že se to může identifikovat v těle. Někdy ten smutek tady, nebo ten strach může být zde a někdy to může to být úzkost zde, se projeví a někdy může být třeba v břichu. A tím pádem se podívá jenom vnitřním zrakem na to místo a nedělá nic a jenom to pozoruje a tím, že z toho neuhne, tak buď se to projeví a vlastně se to uvolňuje. To je to samé, dalo by se říct. A tím, když ty lidi potom jdou od tebe z té terapie, tak se jim ty věci na popud, že jste dali tomu pozornost, tak se můžou ještě dál jakoby projevovat a on ví, že už od toho nemá utíkat. Nebo jak to bereš ty, když od tebe odejde z té terapie? Já to tak vnímám, že jako keby na mě ty konštelace působí jako pokrát jako jak kyselina, keď jde cez nějaké vrstvy. Že je to nejaká informácia alebo niečo, čo sme dostali, čo sa začalo diať a môže to trvať niekoľko mesiacov až rokov, že to stále pôsobí. Ale v podstate nakonec jde jenom o to, že im zmeníme, tak jak říkáš, že to je i filozofie, že im zmeníme pohled na to, jak vnímání a jak fungovali. Ja to volám, že pomôžeme uvidieť to, ako to mali. Aha. A to keď to uvidia, tak vlastne tá zmena sa viac menej začne diať prirodzene. Zmena toho pohľadu. A oni sa vlastne otevřou víc ten pohľad do sebe. To znamená, že víc vnímají, jak fungujú oni. Předtím to bylo, že řešili venku, že věci chtěli sa korigovať, nebo koupit, nebo nejakou terapii, nejaký prášek, něco to. Jo? A jde to vlastne přes nás. Když my sa otevřeme jakoby poznání sebe, a vnímáme sebe, to znamená určitá bdělost, že vnímám vlastně sebe, tak to je ta, já říkám tomu, jak už tohle, tak ta kyselina už jede. A toto vnímání seba, to mi přijde tam velmi podstatné. A nie každý jsme jako keby schopný hneď, jako se vnímat. A prostě každý má k tomu nějakou jinou cestu a může to trvat dlhšie, alebo má jiný způsob. Niekto na to príde cez konštelácie, niekto cez inú terapiu, niekto cez meditáciu. Cez nehodu alebo meditáciu, alebo si buchne hlavu a proste sa mu niečo spriechodní. Ano, ano. A hodně to bývá taky přes nemoci, silné nemoci. Ženy mají třeba deprese nebo rakoviny a oni nemají nic jiného možnost, je to, jo, že by už ne, musím, ale je nucená se zaobírat sama sebe. Proč se mi to stalo? Co se mně děje? Jak se cítím? A proto já vždycky jsem říkal, že nemoci vlastně, ty silné nemoci jsou ten nejlepší učitel, nebo to je vlastně tam, ona už nemůže jinak, jako dřív ještě mohla jít tam do fitka, tohle skorigovat, tohle udělat, ale když je tam třeba ta nemoc, když jsem měl zkušenosti rakoviny třeba prsů u žen, tak jsem viděl, že to není žádné neštěstí, když to je opravdu jejich téma, který si řekli, to je strašné, co se mně může dít, ale vlastně to téma je tak silný, že ti to najednou z toho světa, kde si vlastně, třeba se ti všechno dařilo, tak ty si musel obrátit tu pozornost plně na sebe a to ne na krátkou dobu, ale na dlouhou dobu, na celou tu terapii.
A takže prostě ty, já to taky dneska vnímám, že jsou tady lidi, kteří mají zkušenost této hloubky, a ty jsou, anebo zkušenosti různého druhu, a ty jsou schopni pak prostředkovat jenom to, jak se vnímat jakoby sebe. Uh-huh. Jo? Nebo o čem ta cesta je, jak říkáš, že zatím je i ta filozofie, nebo tak. A ty to teď děláš to, jakoby je to tvoje plný nějaký poslání, zaměstnání, nebo je, jak to vnímáš? Já v podstatě je to něco, co chcem robiť, čemu se chcem věnovat, a zatiaľ sa venujem tomu, čo som robil doteraz, foteniu a grafike, a popri tom robím semináre. Vlastne. Takže to máme společný takový ten umělecký duch, jo, já maluju, jo, a grafiku, to znamená, děláš počítačovou nebo jiný druhý? Počítačovou, tu ako keby 2D statickou grafiku. A jako grafiku třeba pro webové stránky, nebo kam se to nejvíc? Najviac nějaké brožury, letáky, inzeráty. Dobře. No tak to je super. No a vrátíme se k tomu, jak jsme se seznámili, teda v tom Lovětíně, tak vy jste se tady přestěhovali vlastně příkazy, jestli to teda dobře říkám, u Nákla, kde je František a tady ti všichni, celá ta jejich banda se tam schází různě, Náklo, příkazy a tohle. A tak jak dlouho tam bydlíte teda? My máme, na Vianoce to bude rok a měsíc přesně, co jsme tam. No. A tohle, tak já myslím, že to není poslední rozhovor, že určitě já jsem se poznal i s tvojí ženou a prostě celou rodinou vlastně, protože máte dceru a takže prostě v tom, a jsme tady sousedí, takže se nevidíme naposled. Chtěl bys něco ještě, co se týká tady toho, jak vidíš třeba teďka tu transformaci jako vůbec v tom světě, nebo lidi, jak procházejí ty proměny a vůbec nějaký třeba i to, my jsme se bavili o tom poslání, ne to poslání prostě tady zachraňovat svět, ale jak vnímáš vůbec tu transformaci teď, nebo kam to jde? Ako, v podstatě vnímám to len cez seba, že ta doba začíná být taká, jako začíná být nekompromisná v tom, aby jsme už to staré nechali a jako keby išli v pravdě so sebou. Mm-hmm. Prostě to, čo je staré a neslúžiace, sa stáva čím ďalej tým ťažšie, ťažšie udržateľné, a že sa tu nejak ako po nás chce, aby proste sme tieto veci nechávali a vykračovali za tým, čo nejak cítime zvnútra. A jak to vnímáš ty teď, protože toto je třeba, že děláš ty konstelace, ale jak vnímáš teď ten tvůj osobní rozvoj, jak to na tebe tlačí, nebo v čem ty si myslíš, nebo v čem tě to už posunulo? Na mě to vnímá úplně perfektně, lebo já s Monikou si vlastně prechádzám, ona má taký nástroj Gen Prosperity, a vlastně kde si já prechádzám keby svojím profilom osobným a spájam sa s mojim poslaním a s tým, na čo som tu, čo som ja, čo nie som ja, a je to pre mňa úplne úžasná cesta. To znamená, když to se přímo dotkneme, protože já to taky tak nějak vnímám, sice to nevnímám přes něco, nebo jak jsi říkal, ten gen té prosperity, nebo to. A já to vnímám tak, jako přirozeně se mi to otevřelo, že to beru opravdu jako to naplnění je v tom, zároveň se v tom osvobodíte, ale zároveň je to i nějaký úkol nebo poslání. Jo? Akorát v tom, že spousta lidí si myslí, že ten úkol tak a tak vypadá, a oni ho vidějí, jako že chtějí tady něco zachraňovat. Jo? Mm. A já to cítím tak, aspoň to vnímám u sebe, že když se člověk osvobozuje na té cestě, automaticky to naplnění, které dostává, a tu svobodu, tak se projevuje tím, že se s tím dělí, že se to děje, že se to rozšiřuje i kolem něho, že se mění vlastně z jeho perspektivy, z jeho vědomí, se mění kompletně celý okolí. Takže tam nejdeme do toho s tím, že si řekneme, tak teďka budu dělat tohle a budu pomáhat lidem, aby tady byl lepší společnost a svět. Mm. Ale my vlastně žijeme ten svůj sen, to, co vždycky v nás bylo, tu svobodu, a čím víc se naplňuje, tak se to děje kolem nás a my nemůžeme ani nějak jinak. Jo? Mm. To znamená, i v tom nějakým poslání by se to dalo tam odzrcadlit, nebo se to projevuje.
Takže jak cítíš, že tě tohle i nějak oslovuje nebo táhne, jak jsi říkal, že prostě to starý zůstává někde vzadu a to nový teď je aktuální se nějak propojovat. A my jsme se vlastně takhle i propojili. Že? Jo? Já jsem tě oslovil hned, já jsem nevěděl, ale prostě v tom prostoru to je, tam vidíš, tam cítíš, oslovíš, děje se to a ty si hned cítil, že tě to i nějak oslovilo tebe. Mm-hmm. Nebo jak si to vnímal, protože jsi mě psal, no asi to uděláme ten rozhovor teďka, já jsem dal nějaký termíny, buď před Vánocami, nebo v lednu. V podstatě já tam mám nějaký ten pocit, že jako keby není čas, že jako leden mi přijde, že je hrozně daleko. Mm-hmm. A že teraz se to děje nějak tak intenzivně a já sa čo sa snažím robiť, ako nestať tomu úplně v cestě. Mm-hmm. Čiže robím, čo môžem, aby som tomu nestal v ceste. Jo, že jo, to je dobrý pohled. Většina se snaží, jak to urychlit, jo? Ale toto je jako dobrý pohled. To je malý detail, ale dobrý pohled. Já to vnímám, že ten vlak je dost rozběhnutý a prostě jako snažím se nerozpadnout a vydržet. Super. Jo, tak to je hezky, no, protože já jsem viděl, že tento týden, nebo já to vnímám, mám kolem sebe spoustu lidí, vnímám to, co prochází, jo, a jako tento týden byl opravdu silný kolem toho slunovratu. Nevím, jak jste to vnímali vy, ale tím i loni to tak bylo. I loni byl to. Já jsem nikdy nechtěl najíždět na tu dobu takových těch posunů nebo tady těch, mě to ani nezajímalo. Ale já to vidím, že je tady nějaký, v rámci té transformace nějaké kolektivní, že tady jsou nějaký cykly a ty to fakt šoupou a otvírají ten prostor nebo dají ty podmínky, že se to tam může projevovat a teď jsem cítil, že tento týden je opravdu super. Jo, tak jsem si ještě říkal, třeba může to být spíš naopak tak super, že ty rozhovory, které jsem si teď před Vánocama naplánoval, byste mohli odříct, protože si teda tady budu mít Táru Svobodovou, jo, takže jsem si říkal, může být i to, jo, nějak jsem to tam nevkládal, ale může být i to, protože to je silný období. Naopak, opak je pravdou, vy jste přijeli, přestože tam všude ledovka, tady je problém vůbec vyjít nahoru, protože se změnilo počasí, začalo pršet a všechno zmrzlo. Tak jak říkáš, to tlačí, jo, udělejme to. Tak super, já nevím, já si myslím, že jsme to tak nějak obsáhli, tohle, já bych možná ještě na závěr, jestli tebe něco napadá, nebo co ti tam, co se týká možná toho, já se zeptám tak, vnímáš ve svým, když jsme se bavili, že to teď tlačí, vnímáš nějaký, máš tam nějaký pojetí, nějaké vize třeba příštího roku? Osobné myslím, ale myslím, nebo klidně i kolektivně, nebo intuitivně, co tě napadá, v jaké symbolice si třeba myslíš, anebo to vůbec neřešíš? Jako nezapodívám se tím, ale čo tak vnímám, že sa, tak jak som hovoril, že sa tie veci zrýchľujú, že počítam, že budúci rok sa naozaj ako keby bude oddelovať to zrno od plevele. Uh-huh. Že jak keby sa oddelovali nejaké tie svety toho starého a toho nového, tak ako v tomto smere to vnímam, že sa to bude dieť. A či vo vzťahoch, proste v práci. Už mnohým ľuďom si myslím, že pôjde ťažšie a ťažšie robiť prácu, ktorú nechcú robiť a uh-huh. byť vo vzťahoch, ktoré ich nevyživujú. Podobne. Tak super. Já si myslím, že to je tak, že jsme to tak nějak obsáhli. Ten náš první rozhovor uvidíme se určitě, ne, že bychom tady dělali 10 rozhovorů, ale uvidíme ten příští rok, kam se to posune, třeba se pobavíme, nebo kam se to vůbec bude, jak se odděluje to zrno od té plevy, tak to třeba rozebereme. A díky teda za to, že jsi našel ten čas. Já ti velmi děkujem, Pavle. Jo, protože já si myslím, že toto je, můj smysl je vlastně v tomto to nějak propojovat a ukazovat úplně ty normální lidi, kteří jdou nějakou cestou toho svého osobního rozvoje a každý to máme vždycky i z toho technického nakloněný na jinou rovinu a je dobrý o všech těch rovinách mluvit a
je nás tady spousta bytostí, kterou inspiruje vždycky určitá ta rovina. Jo? Ne všechny inspiruje to, co říkám já, a ne všechny inspiruje to, co říká ten druhý nebo ten třetí a tak. No, že to je dobrý. Super. Tak pokračujeme v rozhovoru tentokrát s Monikou, protože ona přijela s Ivem a dělala nám tady režiséra, sledovala to celý, že? A teď jsem mu trochu překvapil tím, že by mohla pokračovat, když jsme tam zmínili tu vaši rodinku, že jsme se setkali v tom Lovětíně. Překvapil, je to improvizace velká, těším se ale z toho. Takže vy jste rodinka, máte dceru a nějak se věnujete tomu osobnímu rozvoji, taky tebe to asi neminulo. A nebo jak já se zeptám úplně jinak, protože Ivo mluvil, jak jste se vlastně seznámili s Ivem? Bylo to přes nějaký osobní rozvoj? Nebo? Absolutně ne, byla to absolutní náhoda. Mně se ty věci v životě dějou tak, že ty nejcennější věci mi přicházejí bez absolutního úsilí, když nic neplánuju. A když vlastně člověk se nechá jako tím životem vést. A přesně tak mi přišel do života i můj úžasný muž. Za to jsem velmi vděčná. A jeli jsme na Krétu s kamarádkou pro olivový olej. A ona se ptala, jestli by mohla vzít fotografa. Já říkám, klidně si vem fotografa, koho chceš, mně je to úplně jedno. A ten první moment byl takovej, že nic neproběhlo. Nebyl tam nějaký záblesk. Ale nebyl tam jako na první pohled záblesk, ale potom jsme zjistili, že k sobě máme blízko a že si rozumíme, že tam je jako nějaký hluboký porozumění. A potom jsme to zase dál neplánovali a potom jsme se začali vlastně jako výdat nebo si psát a zjistili jsme, že tam je jako něco fakt jako silného. Tak tohle a když vezmu ten jakoby věnování se tomu vlastnímu nějakému cestě a rozvoji, tak ty si věděla potom, že on dělá takové ty věci jako třeba ty konstelace nebo tehda to ještě nedělal. Konstelace, on byl fotograf a grafik a já jsem v té době jsem provozovala kavárnu se zdravou výživou, mě vždycky zajímalo. A to byl třeba rok asi? A to byl rok 2014, když jsme se potkali, na konci roku 2014. A v té době já jsem mě jako zajímaly věci jako kolem a i ten nějaký rozvoj. A vždycky mě jako zajímalo zkoumat, co se jako děje a proč a nějakých souvislostech, ale já jsem se k tomu dostala vlastně přes stravu. Protože já mám ještě dvě děti, já mám tři děti dohromady, jsme jako velký seskupení, vlastně dá se říct, z prvního vztahu, mám ještě dvě děti dospělý. A oni, jak byli nemocní, tak já jsem začala zkoumat, jako, jak jim pomoct a vlastně zjistila jsem, že přes to jídlo to pro mě byla nejsnažší cesta, jak se dostat jako do té rovnováhy. No a to mě dovedlo k tomu, že jsem studovala spousty jako kurzů, prošla jsem si různýma výživovými stylama přes makrobiotiku a všechno možný jsem vyzkoušela. A ty znáš Jirenku a Duhové koník? Oni jeli hodně přes makrobiotiku, jako by dělali i takový vědomí. Jirenku osobně neznám. Ale ten Duhový koník takhle fungoval, vím, že oni tam vařili a byli jedni z prvních, kdo jeli přes tu stravu. Ano, a ten projekt Duhový koník se mi jako určitě líbí, ten je moc fajn. Teď už to taky trošku opouštějí, ty koncepty. Já ty izmy, už mě to od toho jako vlastně nějak odkoplo. Nemám ráda. Vlastně já jsem ať i u toho stravování, i u toho osobního rozvoje zjistila, že fakt ta cesta je absolutně individuální. A že neexistuje žádný univerzální návod na život ani na stravu. Jo? Takže každý se potřebuje najít jakoby to svoje, ale principy fungují. Ano, a nebo najít. Oni vlastně každé prochází to, co má procházet a v tom to nějakým způsobem je. To znamená, že on se chytne i nějakého konceptu, který nějakou dobu ho provází. On přijde vlastně na hloubku toho konceptu nebo na hloubku svojí a opouští ten koncept a třeba chytne jiný koncept nebo dneska se to děje. Nebo co já chci zprostředkovat je, že opouštíme kompletně ty koncepty i ty přesvědčení, ale není to daný, aby to ty lidi dělali, protože oni stejně budou procházet a dělat to, co mají. To ano, pokud se člověk jako uvolní v tom životě a nechá si jim jako vést, ale já sama na sobě jsem zpozorovala, že třeba ta moje míra citlivosti na začátku byla úplně jiná,
než je teď. A že ta citlivost vlastně, nebo takový citlivění se, nám pomáhá potom lépe vnímat, co k nám jako přichází a lépe s čím rezonuju. Mm-hmm. Lépe si volit. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy ten člověk třeba i se necítí dobře v tom fyzickém světě, nebo je vystavený nějakým jakoby problémům, který jeho tíží, tak třeba může lépe pomoct nějaký izmus, nějaký koncept, nějaká metoda. Mm-hmm. A souhlasím s tím, že každý rezonuje prostě v určitý době, v určitý úrovni s něčím. Mm-hmm. Když se bavíš k té metodě, jo, nebo nějaká metoda může pomoct, jo? Je to přesně, jak to říkáš, vlastně, ale když se podíváš za to, tak vždycky se mu dostalo i té nemoci, nebo toho deficitu, nebo jakýhokoliv, jenom proto, aby se dostal k sobě vlastně. Přesně tak, s tím absolutně jako souhlasím. Já jsem velmi vděčná za všechny trápení, úskalí a utrpení, kterým jsem si v životě prošla, protože to je pro mě, to jsou velký dary. Jako to je ta cesta, jako skrz kterou jsem se mohla jako nějak poznat. A byť jsem si to třeba nadala jako dost tvrdě někdy, mnohdy, tak je to jako vlastně úžasná jízda. A až s odstupem jsem to mohla ocenit, protože samozřejmě... A vlastně to zprostředkovávání je teďka těchto zkušeností, že my neděláme nic jiného, pokud trochu člověk se propojuje, anebo setkává s někým, nebo je to menší nebo větší skupina, nebo provádí, jak se říká, nebo něco, tak se nedělá nic jiného, než že se prostředkávají tyhle zkušenosti. Já jsem to měl tak, přes třeba tu stravu, druhý přes sport, nebo přes extrém, přes nemoc. A já si všímám, že ty lidi, kteří prošli třeba extrémy, co se týká někomu, se třeba může spáchat někdo v rodině sebevraždu, jo, anebo něco, a jsou to jiný traumata. A oni jsou potom odborníci zrovna tady na to. Jo? To znamená, teďka se mi stalo, že se nám objevila, mě se objevila na Facebooku děvčina, nějaká Ivet, ona žije v Rakousku, a prostě ta Ivet prostě jela celou dobu sport, redukce, zdravá výživa, vypadala top. Ona vždycky chtěla vypadat top, vypadala tak, jí se všechno dařilo i v tom. A teďka, což bylo zajímavé, když byla třeba těhotná, tak ona vypadala dobře. A když byla, ona neměla gram tuku navíc, a když byla po porodu, tak vypadala zase dobře. A dovedla kompletně perfektně tou stravou i tím sportem, i v naplnění, že tam měla radost, jako by se tak korigovat. Jo? A teďka se stalo, my jsme se dostali do bodu, ona určitě jí nevadí, že to sdílím, protože to sdílela u nás na Zoomu a jako je proto otevřená, tak ona se dostala do bodu, že mě napsala na Messenger, že kompletně se zavodnila, byla dvakrát větší jak normálně, a teď si to hodně nelíbilo. Hodně. Ona vypadala prostě no strašně asi, a pro ní ještě strašněji. A teď mě psala, jako co s tím. My jsme v pěti asi nějakých větách, na kterých si vlastně ona sama odpovídala, jsem jenom řekl, že to musí projít a že nemá proti tomu nic dělat. A ona si sama odpovídala, ale říkala, ale to je hnus, jo? To je já to prostě jako, ale sama si odpovídala a věděla tu odpověď. A to bylo jenom tak, že narazila na moje video a říká, já se dívám na tvoje video, můžu ti napsat? Pak šla na moje zvědomování, tam mu to vůbec nepustilo, jo, to moje klasické, že si to máš projít a že to máš, jo, mu to vůbec nepustilo, a po dvou minutách toho sledování dvakrát to zkoušela, i to řeklo, takhle ne, tohle, toto já přece to ještě nebudu procházet, já to odmítám, úplně se naštvala. A zbalila, ale chápala tu podstatu, já to nebudu dělat nějak postupně, já to nechci, já to teda nechám, nebudu to nechtět, nedám tam ten odpor. A šla do toho fitka, jako protože věděla, že všichni se na ní budou dívat, a třeba už nebylo vidět jak ona, ale jak ona se viděla, to bylo strašné. Šla do toho fitka, jela si s tím dál to, že tam přišla, začala dělat to cvičení, když se na ní jak vypadala, jo, a začala si dělat to cvičení, a řekla, že si pojede dál to svoje v té radosti a že tam jenom s tím malým detailem, že tam nedá ten odpor a že to nechá projít. Ona během
krátké doby normálně kompletně odvodnění pryč, zpátky se vrátila do toho, přišlo prozření tak silný, tak silný, který já jsem za celou dobu zažívám tak u třech lidí, třeba za rok, jo, tak silný prozření v radosti a toho, že tam může být jak dneska jako provádět lidi, jak ten František v té jednoduchosti a do všeho. Ona přišla večer k nám na Zoom poprvé a hned bych jí ten Zoom mohl předat. Jo. Neříkám, že to je finále, protože vždycky je to cesta a bude to nějaký, to ale prostě nějaký. Jako tak silný a teďka už má to, že si, ona říká, všechno se mi ukázalo. Já jsem viděla, v každém tuku jsem viděla, kolik gramů já bych mohla, jako dost, v každém cukru jsem viděla, kolik kalorií tam je, v každém zákusku a teďka to mám tak, že to počítala, že tam měla to, že to měla jako vykalkulovaný a teď to má tak, já vím, co si můžu dát a co ne. Jo? A už je tam ta svoboda. Takže takhle rychle to jde a takovej jakoby extrémy se dějou s tím, že ona asi to nemusí vůbec opouštět. Jo? Tady tohle. Ale může provádět přesně ty lidi, kteří tohle jako mají, jo? Ty ženy, které to mají nasvakaný v tým fitku a tak. A to je právě přes to pochopení, s tím absolutně souhlasím nebo rezonuju, že vlastně jde o to, aby jsme jako byli schopni jako za prvý radost je jako úžasný ukazatel. Radost, jako kde člověk tu radost má. A za druhý, ve chvíli, když si projdu nějakým jakoby procesem vnitřním a otevřu se tomu a chci to, vlastně můžu tím pomáhat, jakoby ostatním lidem je také na té cestě jim pomáhat vlastně zářit. A o to tady jde, jako, aby jsme se rozsvěcovali a mohli jsme zářit. A to je vlastně téma, který mě jako začalo po té stravě zajímat jako úplně nejvíc. Já jsem zjistila, že odjakživa jsem se s lidma ráda bavila o práci, o tom, co je baví, o činnostech, které jim pomáhají právě vlastně zářit. A to mě dovedlo k tomu, že díky tomu, že jsem se setkala s takovým komplexním učením, které se jmenuje genové klíče, a to mi přišlo do života úplně taky zase jako vlastně samo, tak jsem nastoupila na takovou hlubší cestu sebepoznání, protože tam to funguje při genových klíčích, takže si vlastně člověk jenom, řekněme, zvědomuje ty frekvence, je to rozdělení vlastně do frekvencí, aby jsme se v tom jako lépe ta mysl orientovala stínu, daru a sidy. A ve chvíli, kdy já si zvědomím ten stín a tak ho vlastně může se ukázat jakoby ten dar, můžu žít ten dar. A to je jediný vlastně, o co tady jde. Nebo jediný, co pro tomu musím udělat. Jako, tak jak si říkal tady ten příklad, že vlastně poznat všechny svoje části, i ty stíny, protože zase je to všechno přes to vnímání sebe. Je to všechno jedna nádoba. Ano, přes to vnímání sebe a tím se vlastně osvobozovat tím, že neusilujeme už. Že neusilujeme nebo nekorigujeme, ale že a přesto dostáváme tu důvěru, že to může jít jinak, než nám to tady v tom světě ukázali. Ale ty se zbavila o té seberealizaci, že tě nadchlo motivovat nebo nějakým způsobem zářit a snažit se zprostředkovávat lidem, jak se můžou seberealizovat. Tak to mě zaujalo v tom slova smyslu. Myslím, že to je teďka téma hodně jakoby, lidí jak v práci, tak ve svým nějakým posláním nebo ve svým cítěním, že tady nejsou jenom na to, aby si to tady odmakali a prostě vydělali peníze a zabezpečili. No, já jsem si to začala vlastně zase skrz ten svůj příběh realizovat, že když jsem si otevřela kavárnu s tou zdravou výživou, kde jsem si pekla ty svoje dezertíky, tak už tehda jsem vnímala, že potřebuju se živit jenom tím, co mě jako baví. Mm-hmm. Že není jako jiná cesta. Ano. A že byť jsem dělala dřív taky prostě v korporátu, a já jsem za to taky vděčná, že jsem se naučila spousty jakoby věcí, které se až teďka jako zjišťuju, že mě jako pomáhají. Praktické, přesně tak. Tak vlastně jsem zjistila, že tohleto téma je prostě ohromně důležitý a že je hrozná škoda, když lidi o sobě jakoby pochybujou a oni si nenajdou v sobě jakoby tu sílu, tu odvahu zkusit
se opravdu věnovat rozvíjení toho svého potenciálu. Přitom to tam mají a pořád je to oslovuje. Přitom to tam je. Ale ten krok fakt jakoby dlouho, dlouho vůbec nejsou schopni udělat, že? Ono tam to volání je a je otázka, jestli člověk ho vyslyší, protože vlastně, jako když já si představuju ten svět, ve kterým my sdílíme ten svůj potenciál, ten plný potenciál a ty svoje vlastně dary a tvoříme tu společnost a ten život jako z dostatku, z přebytku, protože to je jenom iluze, ten nedostatek. Ten nedostatek vytváří ten odpor a vlastně my si tvoříme svět ne myšlenkou, ale tím pocitem zatím. A když my se, vlastně když se teď cítíme dobře, ten svět vypadá přesně, jak se teď cítíme. Jo? Akorát my jsme si mysleli, že on vypadá dobře, když my tohle a tohle uděláme. Ano. A ve chvíli, kdy vlastně já jako se spojím a objevím, ale ta cesta je vždycky jako zevnitř, jo? Ale když já se spojím s tím svým, s tou svojí jedinečností nebo s tím svým potenciálem a vlastně jí i uvěřím, tak se začne vlastně to proměňovat i v tom jako vnějšku. Ta práce nebo to poslání se nehledá prostě, že mohl bych dělat něco jako něco okolo mě, ano, ale že si řeknu, tohle je pro mě, tohle ne, jo, takhle to nefunguje. Nebo já mám talent na tohle, ne, ono to opravdu začíná tou svobodou nebo tím sklidněním, tím zastavením se a jít z toho prostoru, že se to vytváří z toho, že my se dostaneme do toho klidu a míru, jo, do té nuly, jak jsi říkala. Ano. A tebe se to takhle jakoby začalo dařit a ty to vidíš, jako, nebo jak to vnímáš, jak jsi schopná zprostředkovat to ostatním třeba? Tak já mám pocit, že mám jako dar, anebo mě to vždycky jakoby táhne za tím světlem. A já v těch lidech to světlo nějak jako vidím, nebo rozpoznávám. I když je to třeba malá jiskřička, tak já mám potřebu ji nějak jako rozdmíchat a mám z toho ohromnou radost, když vlastně lidi se s tím jako spojejí a začnou to jako vidět, tu svoji jedinečnost. A díky tomu si vlastně i představuju to, že jako ta společnost a ten svět ve chvíli, kdy opravdu člověk jako takhle tvoří a sdílí ty svoje jako dary s tím ostatními a vlastně v rámci nějaký vzájemně prospěšný výměny, že tvoříme takovejhle svět, tak to je pro mě takový jako motor, jo? proč to vlastně dělám. To propojování teďka, vlastně to je další propojování, další úroveň propojování a setkávání. A v tomto, já tomu říkám v té jednoduchosti, jo? Prostě já to neříkám úplně v tom, že to je konkrétní poslání, že to je konkrétní nějaká skupina. Já tomu nechávám ten prostor, že vlastně to krásný a pro mě až dřív bylo naivní, takový to pohádkový, ta pravda, že se sama, jako, že si sama najde tu cestu a že se to samo děje. A to znamená, že to si samo jak kdyby projeví nebo prosadí a to se teď i děje. Jo? Moje, jak se zbavila o tom naplnění, že to naplňuje, tak mě naplňuje, aniž by ho to usiloval, to, že se to teďka děje a čím méně zasahuju, tím víc se setkáváme a naplňujeme a přicházejí mě impulzy, co bych mohl v tomto dělat. Jo? A pro mě teďka aktuálně taky téma, že chci podporovat i ty lidi, kteří v sobě cítí to poslání a neví, jak to teď uchopit, nebo jako nejlíp, že to tam cítí, a otevřít jim ten prostor a někdy to je jenom tím, že vlastně tam s něma jsme v tom prostoru, že tam přijdeme a přineseme tam tu radost, jak říkáš. Jo? A když tam přineseme tu radost, tak tam vznikají úplně jiné možnosti cesty. Jirka, já bych to zkrátil i tak, Jirka řekl nový věci, že se můžeme rozhodnout, ne z té hlavy, ale z toho pocitu, nasítit si to. A tohle bez toho, že by to byl první, a tím mu říkali na začátku, to tak asi nebude tak jednoduchý, ale on vytvořil nový přesvědčení. A proto si myslím, že je dobrý, když každý z nás začne vytvářet ty nové svoje přesvědčení. Ano. Sám ze sebe. Ano, sám ze sebe. Jenom někdy prostě se stává, že ten člověk může nemít úplně jasnou
Možná je to o nějakých jakoby, úrovních vnímání nebo té citlivosti, že ještě třeba na začátku jako dezorientovaný, že třeba ještě potřebuje jako pomoc. On potřebuje navíc to nové přesvědčení, že to takhle jde. Že to takhle jde. No. Že to takhle jde a že má jako velký smysl, hluboký smysl to jako u sebe hledat. Mm. Jo? Že se potřebuje spojovat se sebou a s tím, co má rád, co ho vyživuje. A že potom se vlastně otevře i tomu, aby se tam mohla objevit i nějaká struktura, která pomůže mu zrealizovat ten jeho sen. Přesně, jo? Protože předtím to uchopoval tou hlavou, protože byl naučený venku toho nějak dosáhnout. Jo? A toto je teďka, málo kdo měl to přesvědčení, že si řekl, že já můžu vlastně jenom, já můžu být šťastný a z toho to půjde samo, jo? Z začátku to vypadá jak bláznoství, ale ano. Tam je ta hloubka. Ano, může to tak být jako vnímaný, ale vlastně to nadšení tam je jako docela důležitá jako kvalita, nebo jak to říct, ano, kvalita. Já vlastně jsem prostě mě přišlo, tím jak jsem studovala genový klíče, tak tam je jedna možnost, že se člověk může spojit, jako má svoji vlastně mapu, jmenuje se to hologenetický profil, kde podle datumu času narození si může vygenerovat každý, je to zdarma, je to přístupný volně, si může vlastně vygenerovat mapu svého potenciálu, toho nejvyššího potenciálu. Vlastně i osvícení má různé kvality a každý se může probudit přes nějakou jinou kvalitu. A ta mapa toho potenciálu, díky tomu, že jsem samozřejmě začala jako u sebe, že jsem to studovala hluboce a hluboce ještě studuju, protože se mi to jako rozkrývá i ty svoje stinné stránky a díky tomu se mi odkrývají i ty dary, tak jsem si říkala, že tenhle nástroj můžu využít při té cestě za tím skutečným pracovním závěrem. A ještě jakoby další úroveň je už dokonce i to poslání. Jo, protože to poslání to už je prout lásky. To je to, že se člověk vlastně k tomu dostane. To už je láska sama. Ano, ono se to děje. Čím je hlubší úroveň toho, té důvěry v nás, jo, tak se to začíná projevovat, protože když je tam ta důvěra a fakt je opodstatněná, protože všichni víme, kdo se toho dotýkáme, že to se nedá nějak ošidit, jo, že se to nedá nějak zahrát, že to je prostě stavem naším. To je stav, poslání je stav. No, stav našeho bytí tak. A podle toho úrovně toho stavu, ano. Kde je ta důvěra taková, že už nemáme ty pochybnosti, tím pádem se nenecháváme zaháčkovat a strhávat tím, co ve společnosti bylo nějak daný, tak my si vytváříme tu osobní svobodu a zatím je ta láska, která, ono už to sama koriguje, že? Ono ano. Už se to samo děje. Ano, ano. To samo je tam prostě velmi podstatný, jo. Vlastně on to zmínil i Ivo, že aby jsme si nestáli jako v cestě, ono to potom jako jde všechno. To samo. A to neznamená, že tam prostě člověk ještě, ta mysl nehodí nějaké překážky, nebo to ego, aha. Že tam nehodí nějaké věci, které anebo se nám ukážou, že si je, ale tak nás to nemůže ohrozit, jo? Je tam určitá úroveň a někdy se mě ptají, no ale ty se nikdy nerozčílíš, já řeknu, pokud já se rozčílím, jo, tak to má úplně jinou kvalitu, protože já se necítím neohrožený, nejenom, ale já se necítím, já jsem se třeba na něco naštval a já jsem se cítil jakoby nekomfortně, zraněný. Jo? A dneska to vidím, že to tak je, že se můžu na něco naštvat, ale já mám plný potenciál tohoto vidět, že to není osobní a že to neprožívám, že bych byl zraněný, že bych se cítil zastavený nebo někde posunutý nebo nepochopený. Jo? A ono tam přijde, i když ten Pavel si řekne, no tak v tu chvíli, kdy se třeba rozčílil, tak dřív to bylo, že se cítil nepochopený, nebo že já to chci tak a vidím to jinak. No a teďka to vidím jako z té ptačí perspektivy a klidně si to i člověk může prožít, jo? Ale už ho to nedělá otrokem té situace. Tak, tak. Protože to ztotožnění už není takový vlastně s tím vztekem. Ano. On tam může plus být. Plus a minus tady klidně, my tady procházíme různé zkušenosti. Tak. Už to není tak, nahoru, dolů, ale je to takhle, ale o to vlastně jde. A když si chceme něco prožít, tak si musíme zjistit, jak to je, když je to pěkný, jak to bylo asi mít v paměti, když to bylo škaredý. Že? To je,
toto nabízí, tahle realita je úžasná v tomto, jo? To je krásná právě, je. To všechno nabízí. Je. No a já ještě vlastně se vrátím k tomu genu prosperity, protože to je vlastně díky tomu, že jako je to vlastně jako nějaká navigace nebo nástroj, která nám pomáhá se spojit s tím svým potenciálem. A je to komplexní věc, kterou vlastně mě přichází, jak to jako ještě možný jakoby rozvíjet, a která pomáhá vlastně nejenom vyjádřit, kdo jsem a proč tu jsem, a co je vlastně ten můj potenciál, co je ten můj skutečný pracovní záměr nebo dokonce to poslání. Ale potom jsou tam ještě jakoby části, které se týkají třeba struktury, a jak sebehodnoty, všech těch témat, které jsou důležitý pro to, aby člověk mohl prosperovat. A proto se jmenuje gen prosperity. Ale prosperita je vnímaná mnohdy jenom jako s tou materiální rovinou, s těma financema. Prosperita, tak jak ji mě inspiroval Richard Rudd, který byl autor vlastně, nebo je autorem genových klíčů, tak je proud. Mm-hmm. Je to proud, který vlastně se netýká pouze financí, ale i vztahu našeho fyzického těla. Protože prosperujeme už jenom tím, že dýcháme. A jde o to, jak moc jako si dovolíme rozkvést. Mm-hmm. No. Takže to je vnímaný z určitého úhlu pohledu. My tady máme možnost, my vlastně tvoříme pocitama, jakoby, jak se cítíme, zatím se nám vytváří nějaká realita naše, v které se objevuje třeba hojnost nebo cokoliv, to se samo nějakým způsobem děje. Ale tohle, na co ty nějak poukazuješ, je to, že my jsme schopni nezávisle na tom, kdy otvíráme se pro tu svobodu nějakou, když se dostáváme, osvobozujeme, tak my jsme schopni i nastartovat, proniknout do nějaké podstaty toho proudu, a konkrétně jde o tady tuhle úroveň té prosperity. Jo? Mm-hmm. Jo? Je to taková kdyby pomůcka otevřít tuhle část, anebo pak tam zbývá jenom ta hloubka nechat ty věci, jak jsou, dostávat se k tomu, že se osvobozujeme, a tam už bych to nenazval prosperitou, tam bych popsal hojnost, jak jsi říkala, že nejsou peníze, ale hojnost je vlastně vše. Je to naplnění, vše, co se nám děje, a v tomto materiálním nebo reálném světě nebo v této realitě se to může tahle hojnost i projevovat jako nějakýma zázrakama, štěstím, naplněním z namalovaného obrazu, ale i z peněz, který za ten obraz dostanu. Jo? A jak bys vstoupila do tohoto možná ne moc lehké otázky, kde je ten rozdíl toho, že o něco jak kdyby magie usilování, nebo nějaká cesta, jak k tomu dospět, a toho, jak to nechávat být a spíš v té magii toho sebepoznání. Jaký je tam rozdíl? Je tam ta struktura, nebo? No, ta otázka vlastně, tam ta odpověď záleží na té míře nebo hloubce spojení se sebou. Jo, že to znamená na určité kapacitě toho člověka, který přijde? Když vlastně si dokážu, čím hlouběji si dokážu rozpoznat, jako kdo jsem a kdo už nejsem, jo, kdy já vím, jako, kde jsou hranice, a kdy já si dokážu jako vlastně vybrousit ten svůj diamant, který v sobě nosím, jo, kdy já ho cítím už potom, já ho nepotřebuju jako vědět hlavou, ale já už vlastně ten potenciál potom cítím, já ho žiju. Tak potom už se vlastně čím dál tím, jako když si to představím jako řeku, tak ta řeka se vlastně začne, jako ten proud té lásky nebo té řeky se začne otvírat, a ta hlava už tam potom jako nemá místo. Ale na začátku třeba, aby to člověk vůbec jako dokázal, tam místo má, protože je to dobrý si to jako zvědomit, co... kdo jsem já, jaký mám vlastně jakoby možnosti, předpoklady, potenciál. A ono to tam potom jakoby přijde tam i ta formulace, i se to všechno jakoby ukáže. Ale opravdu jde o to se dostat k sobě. Super.
Super, no, přesně takhle to nějak já vnímám, jo. Dobře, že jsi to tak krásně osvětlila, protože na tohle není lehký úplně odpovědět, o čem jsem se bavil, ale nádhera. A super, vlastně takhle to i přirozeně k tobě přišlo, že, ty genový klíče, takhle jsi schopná, i vlastně je to takový nástroj, ten prostředník nějaký, který zas podle té kapacity asi toho člověka, nebo ano, té úrovni... Záleží na tom, kde vlastně člověk je, a proto tam mám třeba jakoby pomůcky, jako je systém nějakých otázek, aby se člověk s tím dokázal jakoby spojit. A někdo už je v takové fázi, že to vlastně nepotřebuje přes otázky, a třeba si, já jsem teďka začala využívat právě takovou úžasnou věc, že si člověk může stoupnout do toho svého hologenetického profilu, těch genových klíčů, kde jsou ty témata, vlastně ta mapa, ta obsahuje i ty témata, jaký je můj životní úkol, jaký jsou moje největší výzvy, jaký je můj vyšší záměr. Můj vyšší záměr třeba ve vztazích. I odpovědi na tu na ty věci, které nám brání v tom, jo, v tom ale to projevení. Mě úplně rezonuje s tím, že já teďka dělám, už to mám teda naplněný, ale možná budu dělat další Zoom, který bude právě na téma toho vlastního seberozvoje v tom, jako v tom poslání se realizovat. Jo? A jak ty to teďka popisuješ, já tam nemám žádný plán, protože vím, že se budu jenom ptát, nebo dám ten prostor proto, že ten člověk vlastně na začátku řekne, co bych chtěl, a hned uvidíme, jako kde to prostě asi drhne. Je to je stejný podobný, jak kdyby i princip. Ty říkáš, že tam přijde někdo s těma, že tohle bych chtěl, jo, a přes tohle, co vlastně jak kdyby si myslí, že bych chtěl, se může dostat k tomu, jakým způsobem se ne uvolnit, ale... On se tam dostane totiž do stavu, když si... To jsou vlastně konstelace svým způsobem. Jo? Zase my si jako přes ty konstelace, já si je vysvětluju tak, že se člověk dostane do pole, ke kterému normálně v denním životě nemáme jako přístup. A to ani nechce, protože tomu nedá... No jasně, ale my běžní lidé vlastně kolikrát jako nevíme. Máme to někde uložený, někde hluboko v podvědomí. A vlastně až když si stoupnu jakoby do toho pole třeba té oblasti životního úkolu a dokážu vlastně se nacítit na to, tak přijde pocit nějaký, přijde pohyb, přijde nějaký vyjádření. A to vyjádření mě může být jakoby i skrz to, že ten prostor nějakým způsobem držím a že mě to fakt jakoby zajímá, co se tam děje, tak můžeme najít odpovědi na ty otázky. Jo? Takže přes ten pocit to jde mnohdy líp, protože opravdu spousta lidí... Je přes tu hlavu. Nejde to. A jako nedá se, nemůže s tím jako... To ani nemůže fungovat přes tu hlavu. A ono to nemůže fungovat, ale spousta lidí to tak má. A proto, a nejde to jako, tak teďka nepůjdu přes hlavu a půjdu do srdce. Ono si to nejde jako... Ano, ano. Těch otázek bylo taky kolikrát na internetu, nebo jak mám jít do toho srdce, nebo jak mám jít přes to srdce, přesně. A toto je téma, vlastně toto je teďka se úplně jakoby zhrnulo to téma, jo, jaký je ten prostředník ty genový klíče. Jo? Přes genový klíče je to, pro mě to bylo, zase těch způsobů je spousty, ke každému přijde něco. Mně přišly do života genový klíče a pro mě je to absolutně prostě srozumitelné. A tím, že tě to takhle naplňuje, tak samozřejmě to můžeš i takhle zprostředkovávat. No. To je jasný. No. Protože vlastně to ta úroveň, přes tuhle strukturu dávám pozornost té věci a ona se sama potom jakoby demonstruje. Přesně tak. A už potřebuješ jenom někoho, kdo to vidí třeba a nějakým způsobem navede toho člověka nebo řekne, ne, toto ještě ta hlava. Je to úplně na tom principu, že tu věc jsem schopna vidět. Ve chvíli, kdy ji vidím, tak vlastně teprve můžu ji nějak integrovat nebo změnit postoj na to, a nemusím o nic usilovat, ano, jenom, vnímat, potřeba, třeba, jenom to tím... vnímat, tím, že tomu dám, jak říkáš ty, tu pozornost, tak se můžu stát celistvá, protože my potřebujeme vědět, jako, co je zatím, kolikrát to k nám přijde přes nějaký jenom pocit a nevíme, jako, co se děje. Ano. A čím více v sobě začneme orientovat a čím víc si rozumíme a chápeme se, no, tak tím lépe a snadněji se nám žije. Tak super. Tak to je super, že jsme dneska vlastně stihli dva rozhovory. Jo? Je to super, mám z toho radost. Ty se s tomu dostala jak slepé k houslím, protože to nebylo plánované. Takže krása, že jsi nám i ten svůj postoj, pohled a tu tvoji tvorbu nějak osvětlila. Já se ještě zeptám třeba...
Co se týká toho okolí, teď jak tady bydlíte, ty jsi říkala, že občas jí znáš moje, naše společné kamarády, oni jsou tady na Bouzově, ano. Jo, takže tím je zdravíme z centrum Amritu, kteří taky jakoby se tady přistěhovali, ukázali, tak se zase tady scházíme v nějaké druhé vlně, jo. Já jsem na začátku jsem vyspovídal tu první vlnu, to bylo právě tady v okolí, co jsem všechny potkal a viděl, a mezi to patřila i centrum Amrita, která je na Bouzově. A teďka se mně tady připadá, že se tady objevuje taková nějaká druhá vlna, to je ten František, právě to Náklo a to, ta vaše strana. Co říkáš na Františka, toho spotkala v Lovětíně? Vy jste se o té době asi ještě nějak... Jako do Františka se zamilovala naše dcera, Mia, protože to bylo vidět, že on to má jako s dětma úplně nějak jako krásný. Že... Já jsem mu přiváděl na moje Zoomy jako specialistu, nejenom na tu jednoduchost, ale i na ty děti, protože... To je vidět, jako, že tam... Je... Takže Mia první večer na Vlovětině usínala s tím, že má strach, že o Františka přijde. Tak jsem jí vysvětlovala, že nemůže přijít o Františka, že za první mu nepatří, nebo si nepatří. Ale bylo to moc krásný, jako to setkání, to bylo vidět, že... k sobě mají hodně blízko, nebo že je tomu otevřený František hodně. A jak jste vnímali ten Lovětín, jako, který já jsem v jednoduchosti nějak navrhl a že se to bude nějak skládat samo, jak to vnímala jako ze svého? My jsme několik dnů po tom Lovětíně byli jako ještě v nějaké... Co vás vlastně inspirovalo, proč jste tam jeli? Jo, nebo my jsme se neznali, že? My jsme se neznali. To mě nesledovali nějak. Zas to přišlo jako úplně samo, tak jak většina těch podstatných věcí v životě. My jsme se o tom dozvěděli přes jednu klientku Iva, která byla u něho na konstelacích. A co nás jako přitáhlo, bylo, všechno je možné. A co tam bylo ještě? Myslím, že to bude skládat samo, nebo že to vytvoříme. Že to je bez programu a že to je prostě jenom takový plynutí. A neznali jsme ani tebe, neznali jsme ani Markétu von Burg, ale cítili jsme, že tam jako chceme být, že nás tam jako něco táhne. Mm-hmm. A říkali jsme, no tak letos jsme nebyli na dovolený a to, tak si tam uděláme prostě jakou pohodičku a pojedeme tam i s Mijou. No a musím říct, že teda budu mluvit i asi za Iva v tuhle chvíli, že to bylo jako fakt pro mě úžasný a takový jako hluboký a transformační. Ono to vypadalo jako, že se tam nic neděje, ale tam se děly jako velmi hluboký věci. A bylo tam pro mě spousty jako inspirace, spousty krásných lidí, skvělejch. A byl tam i ten komfort, protože já jsem říkal, dejte si to jako dárek, jo? A že tam bylo, jak ta Markéta to komfort, vybudovala. Komfort, ta Markéta tam využila, já už jsem o tom mluvila s řadou lidí. Já jsem říkala, že to tam, prostě ona tam vytvořila místo, kde cítit to srdce na každém, jako v každém kousku nábytku, podlahy, každý kousek hmoty je tam prostě nabitej energií. Prostory, kuchařky. Všechno, jídlo skvělý. Takže já jsem za to ráda, protože já občas je organizujeme s genovými klíči i prostě vím, že se tomu budeme věnovat. I jsme si řekli s Ivem, že vlastně bychom tam rádi na jaře uspořádali vlastně gen prosperity ve spojení s procesem životní integrace, s tím, co dělá. To si myslím, že i Markéta je teď proto i otevřená v tom, že to jde, že jsou tady ty nový pohledy, ale že i ty různý pohledy, že jdou propojovat a nebo ukazovat. Jo? Ona je proto otevřená, to je super. A byla tomu otevřená, už jsme se jako dohodli předběžně, že se propojíme a že tam bude spolupráce. A já jí to teda moc přeju a byla bych moc ráda, aby to místo... Ono už to místo je živý teďka, jo? No. Ale ono to má ohromný potenciál potom i do budoucna a já věřím, že se tam budou dít jako krásné transformační věci, zázraky. Jo, to cítíme stejně. No. No, takže. No. A díky tomu místu jsme se vlastně potkali, no, takže super. Jo, a díky tomu jsme se potkali, ale i díky naší kamarádce propojovatelce Daně. Jo. Ano, Daně Gibalový, tak to je vlastně taky úžasná osoba, člověk, který má ten dar propojování a která nás tam vlastně přivedla. A potom ještě Dagmara, máme Dáša, společnou. Dáša, ano. Dosedilová. A právě u Dáši, krásný, jak jsme to zjistili úplně
Já jsem tam náhodně dělal rozhovor u ní. Jsi tam dělal rozhovor a já si tam vlastně pronajímám od ledna prostory nově a budu tam lidi provázet Genem Prosperity. V Olomouci, no. V Olomouci, a takže tam máme jako stejný... A Jirku jsem tam natáčel a Jirka tam měl jedna z prvních besed, přímo na tom místě, to byla jedna z prvních besed pro asi 7 lidí v Olomouci vůbec. Takže to je super, jak to je, to je krásný. A my jsme se právě stěhovali do Příkaz tím, že jsme vůbec netušili, jakože říkáme, a tak aby jsme tady nějak jako zakořenili a s kým se tady budeme, nikoho tady neznáme. No a najednou se to začalo vlastně všechno ukazovat. I vlastně s Raminem a Kuši přes naše děti jsme se potkali a začalo se to tak jakoby ukazovat všechno, takže... Takže máme z toho radost, no. Tak super, že se to děje, že se tak propojujeme. Ano. Tak já si myslím, že to je tak vše asi. Tak já jsem si to užil jako s oboma, s váma, takže to... A má to nějaký potenciál fakt v tom, že vidím, že ten příští rok cokoliv, když bude nějaký společný akce, nebo když vás něco napadne a jsou pro to otevřený a určitě se nevidíme naposled. Tak díky. Děkuju.